Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u další videa, tentokrát to máme Clash Royale. A nejsem tady dneska sám, jsem to totiž s Jaraxem. Jaraxi, čau. Už jsem tady zas, respektivě poprvé, jo, takže zdarec, zdravím vás. Tak tohle je teda Jarax, na jeho kanál, dopředu říkám, že se můžete na jeho kanál podívat dolů do popisku. Má nějakých tisíc, budu za to moc rád. Má na nějakých 1000 toho odběratelů, tak mu nezapomeňte kopnout odběr. A jdeme na to. Takže tohle z video bude takový speciální, budeme zkoušet speciální různé decky, bude tam třeba full epic, full rare, nebo full common a takový speciální prostě. Ale jako první hru si dáme s obyčejnýma deckama, ať se takové rozehrajem a myslím, že už můžeme to spustit pomalu. Určitě. Takže já to dávám. Pošli. Takže 3, 2, 1, teď. Chytám. Tak, paráda. Navštívil jsem tady Jaraxovou klan dovolenkáři, pokud chcete, tak se můžete i zastavit. Po případě navštívit, že jo? Ale jsou, určitě, jsou jo. Jako non-stop plný teda, takže jako, to je jako hustý. Tak, začnu úplně agresivně. Tak, tak to počkej. Okej, okay, tohle jsi možná nečekal. Tohle to jsem sto... On ti nechcípl ten Fire Spirit. Já jsem si ho updatenul právě, nebo to upgradenul. To si děláš. Jo. Tak. Tohle je můj nový nepoužívanější deck, ale strašně moc oblíbený, strašně moc ho mám rád. Tak tohle to je konec, no. Líbí se mně. Tak 1-0 rozhodně. Tyjo, ta Valkyrie, to je ještě. Svině, to... Dobrý, tak něco, tak jsem tam zachránil nějakých 300 HP, no. Zkusím takovou speciální taktiku. Ty máš Lumberjacka, aha. Já ti tam na to seru, hele, upřímně. Dobře. Tyjo. Kolikže ubírá? Okay. Kolikže ubírá jo. Ten Lumberjack? Já jsem myslel, že... Sakra hodně. Já jsem myslel, že on nosí jenom ten Ridge a to je vlastně všechno. Ne, po tom novým updateu ho strašně moc buffli a je strašně moc silný teď. On sám na té turetě dá brutální damage. A on mlátí úplně... No tak, tak dobrý. Za 200 tak to je konec. A strašně rychle. To je můj konec teda rozhodně. Hele, tak vidím to na 1-0. Okay. Teda, no 1-0. Možná. 1-0 teda zatím furt. Tyjo, ale jdi s tím. Počkej, toho tady jo, nechci. Jo, Lumberjacka mám hodně rád. Okay. Tak jo, počkám teda na tyhle Fire Spirity a teď dořitě s těmahle věcma. Dobře. Okej, okay, tudy tady dole každopádně a tak ta jo. Druhá taky. No dobrý, jo. 24 dokonce, okay. Tak jo, kámo no. Byla to na 3 korunky možná. Uvidíme ještě. Já si chci dát druhou, nech mě. Dobře, ale já mám každopádně 3. To máš. No možná ti nenechám dát ani tu druhou. Okay. Počkej, já nechci tři, počkej. Jo, je to tam, dobrá. Tak tohle se byla taková zahřívací bitva teda. A teďka se vrhneme teda na ty troll decky. Takže první deck by mohl být full epic, třeba zkusíme postavit. Můžeme dát. Já tu mám takovýhle úplně náhodný deček, co teďka můžete vidět. Mrkneme teda na ty epiky, já už tady mám hodně epiků v deku. Tyjo. Já právě jenom jeden. Hele, zkusím hodně populární dek, se kterým jsem nešel už strašně dlouho, ale... A nemám ho ani na upgradenutej teda, tak... Budu taky hodně zajímavý deck, takový nevšední, když jakože kombo, co tam použiju, je docela známý, v poslední době hodně se používá, dá se říct. Ty brďo, No, myslím si, že budeš hodně zaskočený mým deckem. Já doufám, že ty taky. Dáme si v Royal Aréně, protože tam už jsem dlouho nebojoval. Vůbec nevím, čím začít, mám tak zvláštní deck, že... Taky mám hodně zajímavý, ale myslím, že budu vědět, s čím začít. Hele, udělám... To aspoň doufám. Udělám ti takový, hele, já ti tady dám shield attack, jo? Okay. To je v pohodě, hele, doufám. To. Sakra, není v pohodě. Není se mě v nelíbí. Pohodě. Není v pohodě. Není, vůbec. Ale... To je hnus. Ale... Okej. Okay. Tak jo, no, když ty takhle... Jaj. To není hezký vůbec. Ale jo, ti skeletoni, ta skeleton army tam něco dělá. Sakra, hodně tam toho dělá. Tyjo, ty jsi tam stihl dát bičku, tak to ne, kámo. No a jsme na tom stejně skoro, no. Tak super. Jo, no. Tyhle decky jsou ale sami o sobě docela dost drahý, když se tak vezme. A on tam dal guardy, ale máš jen na dvojce, koukám.
To není moc. To jo, no. No málo dám. Hele, Vička toho moc nestihla u tebe, téměř vůbec nic, takže dobrý. To jo, no. Jako Vička celkově není o to, aby dávala přímo ten damage do té turety. Ale jo, vypadá to hodně zajímavě, jelikož ty životy, jako když se na tady dívám, tak máme zhruba tak na stejně. Hele. Ou, Skeleton Army, že by? Vůbec ne, co já bych si tady na tebe plýtval. To jo, no. To jsem ti tam teda toho moc neudělal. Ok, myslím, že tohle by mohla už být definitivně výhra pro mě, uvidíme ještě. Nezakřiknul bych to, mám tady ještě dost karet, no dobře, tak ne, no. Ok. Tak ne, no. Tak ani poison. Full epic se mi nezdařil. Dobře. Tak, dobře. Teď si vyberu já teda, dáme si deck nad 5-0. Nasadil jsem svůj deck oblíbený, který už si určitě u mě viděl. Sakra, já jsem zkoušel úplně nějaký random. Ok. Tam čekám, co tam dáš ze support jednotky, takže ty to asi rozhodnou. Mám v dalším tahu. Rozhoduju se mezi dvěma dalšíma kartama, co tam hodit, jasně, už mám jasno, dobře. Tak ten bowler byl upřímně trošku já jsem čekal, že oni to tam líp doházejí, hele. Jo, udělám věc, se kterou to tady naprosto projedu, ale doufám, že to nebudeš mít jak... Hele, dobře, tak jo, šlo to tamhle, takže risk je zisk, jak se říká. Paráda, tohle je easy pro mě. To se risknu, bych řekl, že asi špatně, ale myslíš? I když. To si teda hodně jako přesadil. Dali tam docela dost velký damage. Tak, teď ty nevíš o jedný mý kartičce speciální, šup. Doufám, že to není, jo, dobrý, tohle by mohlo být tak nějak na pohodu, uvidíme. Jako Pekka, mini Pekka a Lumberjack combo, to je docela silný, jo. Tak dobře, tak jedna myslím, towerka dole. Jo, myslím, že dole. Jo. 100%. Ty brďo. Ty s tím bowlerem ale jako jdi pryč, jako toho tady fakt. Jako on je teď dobrý, po tom updateu se začal trošičku aj víc používat. Jsem se všimnul dobře. Ty máš myslím, Pekku. Právem celkem. Jasný, ještě něco tam přihodím, aby se neřekl, že tam toho nedávám moc. Sakra, ale tohle se ti teda hodně povedlo, abych pravdu řekl. Musel jsem hlavně toho bowlera odstrčit. Jasný, no. Distractnout, jo. A pak už to šlo, no. Už to šlo samo. Ne, nič ne, Lumberjacku ne, prosím. Oh, mám pod turetě. Není hezký, hele, jsem moc greedy. Hele, a teďka jsem kombo. Proti Fire Spiritu. Ok, tak toho jsem prohrál. To není dobrý. Hlavně jsem tam toho mini packu hodil úplně blbě. On to tankoval totiž on, no. Dobré, tohle si vyhrál, takže 1-1. Jedna. Dobrá. Mohli dát full rare. Na to jsem čekal, výborně. Byla sranda. Použiju hodně oblíbený, mnou málo používaný deck teda. Doufám, že mi ho nějak šikovně nezastavíš, to by mě... Já doufám, že jo. Jo, tohle vypadá slitně, když se na tak dívám. Vůbec nemůžeš říct takhle. Sakra. Na začátku. Jo. Ty jo, ale ta... To celka na pohodu. Ta Valkýra, no ta tam dává, to posrala. Jo. Dobře, tak já tam dám teda tohle, když tady... Takže ty jedeš spawner deck, to mi neříkej. Čistě ne, hele. Dal jsem tam taky nějaký spawny, ale že bych to čistil na spawny, to ne. Ok, myslím, že tady je čas na Inferno Tower, která byla placenta úplně dementně. A jo, to teda byla, to rozhodně byla, hop. Ne! Jo! Oh, jo, ne, teda ne! Tak si vyber. Době. Sakra. Ok. O, dobře. Ty jsi mohl mít taky po turetě, nebo v to aspoň doufám. Ta Valkyrie to tam vyřešila, jasný. Krásný, jasný. Jo, pro tebe. Já zde půjdu agresivněji, co na tu druhou lineu. Ty jo, zde už předpřipravím.
Jako víš co, jak je ta pekárna? Ta... Je strašně pekárna. Je dobře. Pekárna, no. Je dobře, že ty Fire Spirity máš na osmičce, takže mi ty budovy vůbec nic neuděláš. Právě to jsem chtěl říct, no. Víš co, kdyby byly o level výš, tak už to dělá nějaký jiný damage, jo. Tohle je třeba karta, u které strašně moc rozhodne level, jo. Brutálně moc. Tady to ovlivní strašně. OK. To bude zajímavý ještě. Bude hodně zajímavý kombo, teď jsem nestihnul hodit Inferno Tavra, myslím, že by to nějak vadit nemělo extra. Hele, Valkyry, máš mrtvou! Ne. Okej, okay, jo, dobrý, to vypadá ještě slibně docela, bych řekl. Hele, máš šeskovýho Vizarda, toho využiju, protože na to mám upgradenuto Fireballku. To dělá hodně pěkně, teda, to musím uznat. Ty, ale padej s tím, s tou pekou, počkej. Ty spawnery, to je něco. Hej, ta mini peka, wow. Wow. Špatně hitíte. Okay. No dobrý, tak jo, konec. No, dobrá, tohle vypadá jako konec možná. Uvidíme, to... jo. Dobře. Ten spawner deck je strašný. 3 korunky? Ne. Ne. Ok. Za to ten už... spawner deck, sorry, hele. Dobrý. Takže 2-1. A teď vybíráš ty. Dobře, tak si dáme si full common. Full common, dobře. Ty ale okay. Tak deck mi začíná hodně špatně. Já v podstatě můžu začít se vším, co zde mám. Jo, dejme tomu, tohle nevypadá špatně. Ty mě začal extrémně špatně. Oh. Tak dobrý. Tohle je dobrý, to se mi líbí. No pro tebe jo, pro mě. OK. Sakra. Máš Wallbreakera, nebo co to sakra je tady za trupu v Royalku. Nemá? Co se děje? Ty nemáš Elík, že jo? Hahaha. Měl jsem Elík, čekal jsem na správnou příležitost. Jako špatně to nedopadlo pro mě, nějak. Extrémně špatně, hádám ty barbary a nehodíš. Rozhodně ne. A tomu kanon. Počkáš si, děláš to chytře. Hlavně jsem ti tady poslal pryč toho. Giant tady stále. Ty ale ten tvůj, tyjo, ty máš hodně hápek má ten Real Giant loupej. To jo, i po tom updateu mi se zdá i tak silnej. Já ho nemám vůbec rád, já se s ním ani nedělám deky, já s ním strašně nerad útočím. Pro mě je to strašně nesympatická karta. Jsem čekal, že teda víc počkáš. Ne! Proč jsem to udělal? Já to strašně agresivně teď momentálně. Víš co, hodně lidí prostě když zahraješ pak, jak to říct, jak to vysvětlit normálně, hodně karet za sebou, tak pak zmatkujou, víš co. Tak jo, tak to jsem taky prohrál. Dobře. Tohle z toho vypadá hodně dobře pro tebe. Možná, ale to ještě uvidíme. Že to není rozhodnutý, definitivně rozhodně. Dobrá. Tak jo, no. Myslím, že to tak jsem to zase možná posral. Tak okay, jo, kolik, no. Že to je? 3-1. 3-1. Tak tohle jo, to, tak dneska si mě opravdu rozdrtil úplně. Včera to nevypadalo tak dobře pro mě teda upřímně. Jo, my to točíme teda na podruhý minulý, včera jsem vyhrál já, tak teďka se to zase obrátilo. To otočilo. Teďka to vyhrál já, tak jsme, točíme to teda na podruhý, protože někdo si neskontroloval, jak mu to natáčí. A takže jsme to točili na podruhý. Okay. Hele Jaraxi, díky, že jsem tě já navštívil. Díky, že jsme dali teda tohle videjko. Jo, okay, co sorry. To bylo? Elektronka. OK, dobře. Sorry, já taky děkuju, že jsi mě takhle navštívil. Jo. Jsi musel zapálit, víš co. Chápu. Aspoň na počest. Na tu výhru. Přesně tak. Na tu výhru jsem si musel zapálit. To je jasný. Dobře. My vám teda děkujeme, že jste dokoukali tohle video. Doufám, že jste dokoukali až do konce a doufáme, že vás tohle video bavilo. Nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Nezapomeňte se taky podívat na Jaraxovo kanál, máte ho dole v popisku. A budu moc rád, hele. My se asi loučíme, hele. Přesně tak. Takže se mějte a čau. Mějte se, nazdar.